Byla jednou jedna pusa holčičky a Málky. Její mléčné zuby chtěly už vypadnout. Dám si je pod poštář, aby mě naštívila víla Zuběnka. Zuby se tak moc těšily na vílu, že se jí vydali naproti. Vílo, stala se nám nehoda. Neboj se, já tam zaletím. Víla si nevšimla pavučiny a jako na potvoru se do ní zamotala. Tak jo, já tam skočím a zachráním je oba dva. Ach jo, utekla mi slačina. Pomoc, jsem tady v díře. Ahoj, Vílo, Zuběnko, na viděnou a děkujeme. Co to je? To vypadá jako dveře do zubního světa. Konec. Hra kámen, nůžky, papír. Pokud vyhraješ, můžeš jít. Haha, vyhrál jsem! Tady máš hodně štěstí. Víte kudy? Pamlsek. Díky. Fight. Připravili Vicky Holinková a Ela Malířová. V předalekém kočkochlebím světě žije jeden kočkochleba. Jeho zuby jsou velmi vzácné a drahé. Léčí totiž otravu chlebem a alergii na kočky. Miau. Hey. Tak se zuby vrátily do zubního světa a kočko chleba do svýho.